my už jsme oblečený, učesaný, teda jenom Anička, já jsem ještě v noční košili, ale Anička už tady dělá bum bum po schodech, byť ona po schodech umí chodit úplně normálně, ale občas má ráda se tady po schodech zadečkem takhle, jo? A jak řekneš, tak je dobré ráno. Vás to je hrozně stydí. Co? Řekni dobré ráno. Tak šup. Tak ukaž náramky aspoň. No pořád jí slušej. Jsou krásný? A co si dáme k snídani? Co si dáš? Dáš si jogurt s borůvkama? Ano. Tak jo, tak já to půjdu připravit, jo? Já jsem si šla umýt tu hlavu. Áňa byla podezřele dlouho ticho. A oni to vdělí. Ona se prostě namalovala tím vlojem úplně všude. A ještě mi pomalovala zrcadlo. A dokonce na to zrcadlo dělala nejenom pusinky, ale pak i malovala tím vlojem. To je moje kočička, no. A můžete se zlobit? Ne. Já jsem ji tady nechala, protože jsem si marnivě myla hlavu. Že jo? Ale pojďme umýt to zrcadlo spolu. A tebe? Vám jdem natočit to zrcadlo, jo? Tak tohle je zrcadlo, kam Anička dávala pusinky a malovala rčinku. Tak my to jdeme umejt teďko, že to jdeme umejt? No počkej, nelez na mě, víš mě? Tady na mě se had. Had na tebe leze? Kde by se tady vzal, prosím tě? Kapučiny tam pryč. Mám jít pryč, na tebe leze had? Ne, ty seš had, ale lezeš na Bibi. Áňa má tady pohodu. Dopolední. Už je zase převlečena, protože jste viděli, že od té rtěnky měla i triko. Nebo to není rtěnka, to je jelení luj, ale i triko, i kalhoty. Ale Áňo, my budeme muset ten lak na nechty jít koupit a pak namalovat. Našla jsem totiž DM-ku jeden, je teda fakt drahý, já vám pak ukážu. A snad ho tam budou mít. Ty jsi prasátko, že děláš kvík, kvík. Co seš, prasátko? Prosím, jsem křeček. Co seš? Křeček. Křeček? Kvík. A kdo má křečka? Kvík. Kde jsi viděla křečka? Tady. No tady kde? Má kone. Já nevím, kdo má křečka. Anička přece má morčátka. Kdo má křečka? Křečka má. No, třeba sad. Hele, nedávej to do pusy, já ti pak nerozumím. A taky si můžeš tam udělat Bibi. A vrátíš pak ten tulipán Bibi do ložnice? Co? No. Hele, a půjdem taky to srdíčko tvoje na krku dělat, aby si měla vlastní, jo? Jakou bude mít barvu tvoje srdíčko? Ona má tašní. Můžeme ten tulipán sajít. Co ten tulipán může? A to, že ten tulipán má ty ještě taky dvě. No, ale tak ho neznič, prosím, jo? Ten tulipán dělá Bibi radost. Hm? A ty mi taky děláš radost, že jo? Děláš mi radost? Jo. Líbí se ti? To je běj. Ano. Anička by chtěla svoje srdíčko na krk. A tak jsme tady našli žlutý Fimo. Teď ho zpracováváme. Anička teda nepochopila smysl válečku, ale to vůbec nevadí, protože s ním nikdy nepracovala. No ale až to vyválíme, tak vykrojíme srdíčka dvě. Našli jsme tady ty dvě velikosti. A pak se rozmyslíme, který Anička bude mít na krku. A ona si ho ještě přebarví na zelenou, protože chce zelený, že jo? Já už to vykraju a tlačí a za chvilku uvidíte, jak nám to dopadlo. A mě omlouvám, když jsem jí řekla, že neumí válet. Už to umí, skvěle. Máme vykrojený srdíčka, dáme pít do trouby. Áňu, a pro koho jsou to srdíčka? Pro Áňu a pro koho ještě? Opatrně. Na maminku. Pro maminku a pro koho ještě? Pro koho je to jedno? Pro koho si říkala? Pro Bibi? Štěpánku, že jo? Tak to jdeme dát upíc a nešahy na to, ať se to teď nezničí, víš? Hmm.
Nakonec nechávám Áňu to srdíčko vybarvit fixama a zalakujeme ho, protože barvama by to možná bylo trošku jako náročný. A nebo já ho pak předělám barvama, ale ona bude mít zásluhu, že tam udělá fixou, že jo? A zase vidíte ten soustředěný výraz. Tak hezky si ho celý zeleně pomalu, jo? Společně jsme pomalovali to velký a teď Máňa ještě dělá jedno malý a já to velký jdu nalakovat. Patrně, patrně, už jsme celý zelený. Je to dobrý, Áňo, baví tě to? Ne. Tak to je fajn. A pro koho maluješ tohle srdíčko? Na maminku. Ta bude mít radost, takový červený. A na tátu. Ale táta přece nenosí srdíčko na krku, ne? Tady to je pro maminku, jo? Tak koukej a maluj. A já jdu zatím nalakovat tady to pro tebe, jo? No počkej, ale ty velký holky, co to pekly včera? Co pekly ty velký holky? Sušenky a zmrzlinu. Sušenky a zmrzlinu dělali? A my si dneska uděláme sušenky? Chceš udělat sušenky? Ano. A děláme zmrzlinu. No, ale my zmrzlinu dneska dělat nebudeme, ale sušenky bychom mohli udělat. A jak se říká sušenkám anglicky? Cookies. Ano, správně. Takhle umíš anglicky, jo? A kdo tě to naučil? Bibi ne, to už si uměla, když jsi přijela. Tak jsem zjistila, že nejblíž a nejlepší... Našli se, jo. Nejblíž se ženu lak na nechty pro děti v DM-ku. Jsou slupovací, bezpeční pro děti. Neobsahují vlastně nic z toho, co ty běžný laky. No. Takže my vyrážíme. Jdeme koupit lak na nechty. Bych nikdy řekla, že určitě budu kupovat lak na nechty, ale je to fakt její velký přání. No a pak je nalakujem. Koupíme ho, myslíš? Jaký jsi vybrala? Ukaž. Ten? Jo, opatrně. Dáme do košíčku. No, tak ho dáme do košíčku tady, jo? Zpátky. A ukaž, co jsme koupili, Áňo, ukaž. Co to je? No je to lak na nechty pro děti. Sice o 3 let, Áně 2 3/4, ale to už snad nám nikdo nebude hrozný. Asi je slupovací, beztoxický a tak. No Áňo, počkej, já to otevřu a já budu malovat, jo? Jenom Bibi. To máme nalakovaný a teď musí Áně čekat, až to zaschne, že jo? Až to Bibi. Bibi si má udělat stejný, dobře. Ano. Musíme natočit, my už máme Bibi i Ani, nechtíky, že jo? Mám to už zaschlý? No, ale jsou slupovací, takže musíme dát na ně pozor, aby jsme si je nesloupli. Tak se ti to líbí, Ani? Ani, líbí se ti to, že máš namalovaný nechtíky? No, Anička je fascinovaná úplně. Tak ukaž ty tvoje nechtíky. Ukaž druhou. No super. Jsem si fénovala vlasy a najednou přijdu do kuchyně a Andulka nikde dole nebyla. Trošku by mě zarazilo, nebo tak jako věděla jsem, že z bytu neutekla. Ale hledala jsem jí a ona tady normálně se schovala, Bibi. A měla z toho velkou legraci, že pozor, je tam šikmo. Ty jsi zase bouchla do hlavy. Musíš dávat pozor. Si teď tady hrajeme nahoře a našli jsme tyhle ty prstáčky, které jsem dělala už dávno, když byla Anička, jí byl rok. A ukaž, Áňo, jakou má žabku. Řekni. Ahoj, já jsem žabka. Ty jsi krásná žabka. A já budu krtek. Ahoj, já jsem krtek. Jak se máš, Áňo? Dobře. To je dobře, protože si spolu můžeme hrát. A nezlobí tě babička? Ne. Je Bibi hodná? Tak to je dobře. Ahoj. Ahoj lidi, my si jdeme hrát. Žabka s krtkem si dali pusu. Jestli ona nebude svatba. Bude svatba? Co myslíš? Asi ne, asi jsou jenom kamarádi, že jo? A koho tady ještě máme? Myšku. A já si vemu. Ale podívej, to je on, podívej, jsou tady u sebe. Vidíš, to je jeden zajíček, druhý zajíček.
A tady je, hele, tady je ježek. To je suchný ježek a to je... A tady, no, a tady je ježek a druhý ježek. Koho ještě tady máme? A tady je krtek a krtek. A tady není ježek. Jo, on má jinou barvu, to máš pravdu, ne, takový světlejší, no. A je suchný, protože tady má písku miminka kajky. On má v bříšku miminka králíky, jo. A oni se narodí? Ano. Tak to je, kolik jich bude? Jeden, dva, tři. Tři králíčky tam má v bříšku? Tak to bude prýma. Ukaž tři na prstíčkách. Kolik je tři? Taky jsou tři. Takhle jsou tři, no. A to ti budou, tobě budou 3 roky, že jo? Budeš mít narozeniny v září? Teď je ti 2 3/4. Tak my si jdeme hrát s těma zvířátkama. Ahoj, já jsem krtek a zajíc a dáme si všichni pusu? A co spolu budeme dělat? Nepůjdeme spolu na výlet? Ano. Tak jo, tak jdeme. Šup, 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 už jdeme na výlet. A pusou, dáme si velkou pusu všichni. Mua, mua, mua. My se totiž máme rádi, jsme kamarádi. Mm. Tak jo, tak jdem. A chci si bubinka. Co chceš ještě? Si bubinka. Jo, binga, jsem tě měla bublinka. No může jít s náma Bing na výlet? Můžeme se kamarádit. Ahoj, Bingu, my tě taky máme rádi. Ahoj, já jsem Bing. A jak ty se jmenuješ? Já jsem Krtek. A koho tady ještě máme? Áňo. Ukaž Bingovi všechny zvířátka. Kdo to je, Aničko? Kdo to je? Řekni, já jsem Miška. Ahoj, Miško, ahoj. A koho tady ještě máme zelenýho? Koho tady ještě máme zelenýho? Ahoj. Kdo ty seš? Já jsem Žabka. Ahoj, Žabko, tak jsme všichni pohromadě. Protože jsme si pohráli a ještě si chceme číst, tak Anička tady má všechny ty zvířátka u sebe a budou poslouchat pohádku o naivním prasátku. No krásně to máte. Hezky je hlídej. U prasátka jsme přečetli jednu kapitolu, ona víc Anička ani nedá, ale vybrala si tady tu pohádku, tady tu knížku Básníček o krávách. A tady tu jednu vám tady nahraju, protože je úplně vtipná. Hledá kráva, hledá lásku, snad ji najde na obrázku. Šla si proto pro noviny, prý tam stojí voloviny. Já jsem dodělala toho šnečka na věšáček. Je z té mojí vařený samotvrdnoucí hmoty a je fakt pevnej a budu ho přidělat na ten věšáček. A pokud by vás zajímalo, jak vyrábím tu hmotu, tak jenom připomínám, že bude ten celý postup součástí bonusového videa za duben. Takže pokud to chcete ještě vidět, tak mě musíte ještě v dubnu stihnout pozvat na kafe. No a tohle je přesně místo, kam úplně pasoval, jako kdyby se tady narodil. Takže... Vítej, šnečku, mezi námi. Tady to je věšáček na bundičky naší Aničky a taky na můj respirátor. Tak jo, takže líbí se vám? Já jsem si úplně nadšená ze šneka. Jedná jsem ho mohla dát. Já ho ještě nemám přilepenýho. Přemýšlím tak, aby byla vidět trošku ta mašlička. Třeba takhle, trošku na šikmo. Možná jo. Ještě jeden poslední pohled na mojeho šnečka. Jo, je tady jak vyšitej. Škoda, že... Fakt je tady blbý světlo a nejde vám to líp natočit. My už tady s Áňou děláme ty cookies, ale teda já tady míchám těsto a Áňa jí čokoládu. My si to rozdělili jako fajn, že? No. Taky mi došly obyčejní vločky, takže jsou tam pohankový. No a ta čokoláda, tu jsem tam krájela, tuhletu od Lidlu. Krásený na kostičky. No a Áňa mi tady dvě kostičky velký sebrala a říká, že to je nejlepší čokoláda, protože pijí s tátou po pátech. Jo. No ale hele, víc ne, protože bude co? Bude oběd. Až to tady by už moudla a budeme z toho dělat sušenky.
A kdo bude dělat sušenky se mnou? Já. Budeš dělat kuličky? Ano. A jak se sušenkám říká ještě anglicky? Taky. Správně. Naše vám řeknu, jak to vzniklo, že budeme dělat cookies. Anička včera večer má dovoleno se koukat na nějaký videa, tak si tam pustila nějaký lollipop, nebo co to byla, takový čtyři holky s barevnýma parukama, tam vždycky něco vyrábějí, anebo vařejí, že jo? A vařili tam co? Cookies. A Áňa řekla, že by je taky chtěla. No, tak jsem našla svůj starý recept. Ještě z Ameriky. A už je tady mydlíme. Až na to, že jak říkám, já jsem spoustu věcí jsem neměla, takže je to takový český recept na cookies. Ale už to docela začíná držet u sebe, tak já nasadím ruce rovně tuto rukama a pak budeme dělat kuličky a upečem je. Jo, Áňo? A vememe je do Krumlova? Komu dáme v Krumlově? Kdo tam bydlí? Martin a Jika. Ano, správně. Tak jo, tak já se do toho jdu dát rukama, takže vypnu teď mobil, že pak bych už na něj nešahla. Těsto na cookies si chvilku jde odpočinout do lednice a my pak budeme pít sušenky. Když nám to těsto trošku stuhne, tak my tady malujeme s Áňou. A tady jsme namalovali berušku spolu, že jo? Ty chceš smazat? Dobře, nechceš namočit ten hadřík? Tak já ti ho namočím trošku, jo? Namalujeme tu berušku. Krásně. Ty kolečka ti jdou moc hezky. A ještě ty nožičky pak nezapomeň, jo? Ale jenom malý, ne jako pavouk. Krátký, ano? A ne tolik. To bude taková skoro stonožka, beruška. To nevadí. To bude taky pěkná. Ale vám musím říct, že Anička teď namalovala úplně sama tu ulitu. Ona je fakt dobrá. Já jsem úplně žasla. A pozor, tuhle ulitu dělala Anička, i tuhle dělala Anička. Ona je skvělá. Aně a její šnečci jsou fakt úžasný. Ty ulity umí zamotat úplně skvěle. Teď si naučíme tělo a už budou mít celýho šnečka. To těsto vychladlo a my z toho těsta teď děláme takovýhle kuličky na plech s Áňou. Že jo? Děláme kuličky? Jo. Tak já jdu taky dělat. Tak my tady děláme ty sušenky s Áňou, že jo? Já nemám špinavý ruce. Ne, no to těstíčko je dobrý, já taky nemám špinavý ruce. Jsme ho hezky udělali, víš? Máme je umytý ty ruce. A máme je umytý, ano. A jaký budou ty sušenky, Áňo? Hele. Počkej, ti naberu, jo? Já ti naberu, kočičko. Ne, já. Dobře, dobře. Máš nabráno? Koulíme, koulíme. Ukaž, jakou máš kuličku. No, máme krásný. První plech kuliček máme hotových, nebudu tam ani rozplácat, oni se roztečou a jdu tam dát, jdem dělat další plech, tady to dám do trouby. Ještě našla pár čokoládových peciček, které chtějí sdělat, tak jsem řekla Áně, ať do každé kuličky jednu píchne, nebo dvě klidně, jak chceš Áňo, jo? Nějak se mi to neroztejkají, možná budu muset ještě rozplácnout, uvidíme. Přitom si pamatuju, když jsem přijela z Ameriky, tak jsem je udělala a roztekly se mi a spojily v jednu placku. Tak tady ještě Anička do nich zase dala ty pecičky a já čekám, jak dopadne první plech, když tak je rozmáčknu trošku, aby byly placatý. No fakt se neroztejkají, tak já jdu trošku zmáčknout vidličkou i tyhle. No, tak teď už vypadá jako cookies. No, takže takhle rozmačkaný půjdou do trouby, až se dopeče ten první plech. První várka už je venku a s druhou se nám dělá oběd a pak vyrazíme do Krumlova. Jsou moc dobrý, i když jsou ty, kdo nemá rád pohánku, tak asi ty pohánkové vločky by cítil. Já je mám ráda, takže mě tam přijdu jako chuťově v pohodě. Ale vy si tam dejte jenom ovesní, tak jak vám dám recept dolů. Odkaz na ten recept ještě z Ameriky. Ty druhý, co jsem rozplácla ještě před dáním do trouby, nejsou úplně tak placatý, jak ty první, ale jsou taky krásný, takže já jdu dát na mřížku
jdu udělat solanézu a za chvilku máme oběd. Dnešní oběd není za žádný příklad zdraví, ale bylo to pečení v troubě, bez oleje. Máme k tomu domácí solanézu, kterou teď umixovala Anička. Jupí, jedeme do Krumlova, že jo, Áňo? Ano. Už jsme v Krumlově, Anička se tady sítí. Ahoj, Marti. Tak co? A tady jsme přivezli ty cookies, ale to necháme pro všechny, ne, že nakoušeš všechny. Tu si vem tu jednu, jo? A dáme i dětem, ano? Pera, to je hejko. Ty jsi takhle tam chtěla i sama líst, jo? No. A jsme tady, ježiš, teda, dobrý. Teda, to bylo, takový jsme se nějak naklonili, co? Koukáte na morčátka? A jak se jmenujou? Jak se ty morčátka jmenujou? Ty se to stíní? No, Fifi a Týna, podívej, já takhle natočím. Oni tam mají normálně tunel, ten jsem ještě neviděla. No, my koupili. Na mě taky sen na tom tunelu, oni se to můžou okusovat. Aha. Tak co, líbí se ti ty morčátka, Ani? Máš morčátko, tak hezky hláč. Ani je hodný to morčátko? Je, že jo? Tak, tak. Hej, objevujete na smáčenou barvu? No, on má různý barvy. Má tady tmavou, bílou, světle hnědou, že jo? Je, ty jsi na něj hodná. Vidíš, jak mu je hezky u tebe? Vůbec nikam neutíká. Říká si, ta Anička, ta je hodná. Konečně mlíčko. Bibi zapomněla koupit, ale u Martina je. No. Jo, koupíme dneska, neboj. Krásný domeček a já jsem Miška a já bydlím někde v díře, asi tady. Tam se to klidně schovám a pak zase vylezu, kuk. A kam pak si chodíš hrát, zajíčku? Asi odlítla někam na výlet. No. Už ji asi vidím. Teda to je dálka, jak já se jenom zpátky dostanu. Už nemůžu, takhle daleko příště nikdy nepoletím. No, a zase mlčí. Když to zapnu. Nejde se já taky leží. No jo. A nebolí ocásek z toho? Ne. Opravdu ne? Ona ti to říkala, že ji nebolí? Tak už tady asi odpočívá. Nepůjde už Miška spinka? Ta se dneska nacestovala hodně. Co? No a Aničko, my to fakt bude muset pomalinku uklidit a pojedeme. Bude spinka tamhle k miminku, tak dobrá. A co ostatní žířátka? Půjdu do domečku? Ano. Do svý krabice, kde bydlí? Jsou tam všichni? No. Takhle by dala video, tak musíme to přepnout. Na mě. A pak... A kdo dělá bav na tebe? Máči. Aha. Peče. Aha. A pak ten motiv otevřel. Půstu. Také. A. To taky udělal Martin, jo? A byla to sranda. Ano. Hele, musíš to dojíst. Ne, ty sušenku už ne, ty jsi nedodla tu vůbec tu housku, ty jsi ji vydlabala. Co to já chci? Ty už to nechceš? Ne. No tak půlku si snědla a půlku si vydlabala, to jde. A dva sýry, to by mohla. Můžeš to sít a to můžeš to papat. No já to nebudu papat, ale možná to zítra vezmeme holubkům. Co? Ano. Tak jo. Tak zamávej Martinovi. Ahoj. A řekni, bylo to s tebou prýma? Bylo to ano. S ním, jo, bylo to s ním prýma? Ano. No, hezky jsi to vyprávěla celou večeři, škoda jsi ano.
Jo, já vím, já jsem to jenom nahrála až tady ten konec a to je škoda. Tak jo, tak Marti, my ti taky děkujeme, protože Anička celou večeři vyprávěla, co si všechno dělal, jak se na ní bafal a jak si dělal co, ani nevím. Prostě máš hodně palců nahoru. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.